Země pod vašima nohama. Není tak pevná, jak se zdá. Je živá. Věčně v pohybu. Někdy se hýbe tiše, pomalu, ale někdy se utrhne. Ve velkém. Jako v Maršově v roku 1967. Tak mě v podstatě jako dítě se SUV nezajímal vůbec. No a jako děti jsme sem často podnikali výpravy, protože jednak to tady bylo dobrodružné. Už samou podstatou toho genialosti toho místa, jo, byla tu nádherná příroda. Z naší vesničky se šlo přes les, takže to byla vlastně několikahodinová dobrodružná výprava. No a vlastně, co nás samozřejmě na těch výpravách lákalo nejvíc, bylo to, že po těch sesuvech tady zůstaly ty polorozbořené domy, opuštěné stavení, různé usedlosti, všechno zarůstlé nějakou už takovým nálety a podobně. Tak třeba jsme se tam dostávali do sklepa, jsme to odhazovali, jsme v podstatě i pracovali. Jako. Jsme s tam vyhazovali suť, aby jsme se někam dostali a pak jsme třeba zjistili, že je tam voda a dál se nedostaneme a podobně. Což samozřejmě ty kluky láká, že? K dobrodružstvím, jestli najdeme nějaký poklad, jo? Co tu najdeme, zbraně jsme hledali a já nevím, co všechno. Navíc těch dospělých tu bylo tak málo, že nikomu nestálo za to, aby nás někam vyháněl nebo prostě nám něco zakazoval, takže to bylo jako Eldorado. Možná, kdyby to věděli rodiče, co jejich děti dělali ve volném čase celý den, tak by měli strach, ale jako vzpomínám na to rád, protože to bylo úžasně dobrodružné. Tak teď jdeme do té části, kde vlastně kdysi taky ještě se nacházela vesnice. Tady po levé a po pravé straně jsou vidět zbytky těch domů. Když jsem byl dítě, tak těch zbytků tady bylo víc. Teď už si tu někteří postavili chaty a chalupaři a zahrádkáři, takže v podstatě ty ruiny, kde jsme se hrávali, už tu moc k vidění nejsou. Tady se prostě blížíme k takovému asi nejčastějšímu místu našich hrátek. Takže tady je vidět, jak je ten čas neúprosný, protože to i za těch 40 let, co jsem se to tak změnilo, že už si dokážu uvědomit, jestli to byl dům, nebo to bylo nějaké hnojiště, nebo nějaké něco, to nevím. No, tak tady bylo několik těch domků nebo stavení, které samozřejmě utrpěly díky těm sesuvům, ale já už vám, víte, jako dítě to úplně nevnímáte, jestli to byl dům, nebo to byl sklep, nebo co to bylo, tam jde spíš o tu podstatu té věci, jo, že tady můžeme řádit a nikdo nás tady nevyžene. Samozřejmě jedna z takových oblíbených her byla hra na partizány a Němce, jo? Takže jedni měli jeden bunkr, druzí druhý a teď samozřejmě, když se na to i teď podíváte, to je úplně úžasné, jako k boji, jo? Jsou měli ty dřevěné nějaké pušky a podobně. Nebo na skovku jsme se často jako samozřejmě hrávali, protože hrávat na schovávanou na takovýchto místech je úplně ideální. Jo? Se divím, že jsme se všichni našli. Jako. Dobrodružstvím pro pana Jančára bylo i bádání v archivech při psaní své knihy o historii Maršova. V ní se věnuje i sesuvům. Jsou stále hrozbou? Já samozřejmě nejsem geolog, nejsem ani odborník na tyto věci, ale poté, co jsem to všechno sepsal a vlastně nastudoval, tak si pořád myslím, že to je trošku tikající bomba, že se to jako může stát kdykoliv. Ale zase na druhou stranu mě to hřeje, že to místo jako žije, že nezaniklo a že tady ten život přes všechny ty nesnáze prostě a dost jako složitý život, bez auta, bez všeho, bez signálu mobilního operátora, že funguje. No.